No, abych řekla pravdu, tak já jsem si v první chvíli myslela, že se jedná o legraci, že si ze mě někdo vystřelil, takže jsem byla v naprostém šoku a v takovém šoku se nedalo to pozvání odmítnout. Na druhou stranu, když budeme upřímní, tak jsou určité chvíle, kdy se prostě neříká ne, a tohle je určitě jedna z nich. Takže já si toho pozvání strašně cením, ale nebudu lhát, že jsem teda úplně strašně vyděšená. Doufám, že teda to moje rozhodnutí bylo dobré a v podstatě teda doufám, že zklamaný nebude ani Jan Kraus. Doufám, že se mě bude ptát na genealogii, na sestavování rodokmenů. Nepředpokládám, že by se mě ptal na cokoliv jiného, nicméně se trošku obávám, že tady v tom pořadu si člověk asi nemůže být jistý vůbec ničím. Mě by asi zajímalo, nakolik se on zajímá o historii své rodiny a jestli ho třeba dějiny jeho rodu nějak ovlivňují, jestli cítí, že je to pro něj důležité. Cítím se strašně, nebudu lhát, jsem úplně k smrti vyděšená, protože na kamery vůbec nejsem zvyklá, v životě jsem před nima nestála, takže se strašně moc bojím. Bojím se toho, abych neplácala hlouposti, protože občas mluvím rychleji, než přemýšlím. A nebo zase na druhou stranu, abych nemlčela jako ryba, i když teda předpokládám, že pan Kraus by si s tím určitě poradil. Nicméně musím říct, že se strašně těším se čím dál tím víc, ale ten strach je tam neskutečný.